den, já vás zdravím z Fóra zaměstnanosti v Olomouci a vedle mě tady v tuto chvíli stojí paní Marcela Otová, ředitelka kontaktního pracoviště Úřadu práce v České Lípě. Dobrý den. Dobrý den. A já bych se vás chtěl zeptat, jsou nástroje aktivní politiky zaměstnanosti cíleny na klienty, kteří tu podporu skutečně potřebují? Já jsem přesvědčena, že ano. Současně nízká nezaměstnanost jak si opravňuje k tomu říci, že většina klientů dnes jsou skutečně lidé, kteří mají nějaký handicap pro uplatnění na trhu práce a velmi často i kumulaci těch znevýhodnění, což je pro tyto lidi opravdu problematické, tak aby se uplatnili na volném trhu práce. A tady má aktivní politika zaměstnanosti a její nástroje svoje nespochybnitelné místo. Ti klienti opravdu jsou handicapováni věkem, zdravotním stavem, ale roste také počet lidí, kteří třeba pečují o dítě školního věku a ti se velmi těžko uplatňují na trhu práce. V těchto případech například podporujeme umístění těchto lidí i na kratší úvazky a ta podpora státu spočívá v tom, že ten kratší úvazek není krácen finančním prostředkem, což věřím, že je pro zaměstnavatele motivační. A jedním z nejčastěji využívaných nástrojů aktivní politiky zaměstnanosti jsou veřejně prospěšné práce. A pomáhají klientům lépe se uplatnit na volném trhu práce? Veřejně prospěšné práce jsou koncipované jako pracovní poměry ohraničené na dobu určitou. 100% efektivitu v tom uplatnění na volném trhu práce asi těžko tedy očekávat. Nicméně zhruba 40% těchto klientů se nevrací do evidence úřadu práce a již před tedy nějakou dobou jsme začali i kombinovat tento nástroj společně s dalším nástrojem a tím jsou společensky účelná pracovní místa. To znamená, že ten klient je v té první fázi podpořen na veřejně prospěšných pracech. Následuje takzvané prostupné zaměstnání s podporou na společensky účelném pracovním místě, ale tato, řekněme, kombinovaná podpora už nám dává příležitost a děláme to tak a daří se to vyjednat s tím zaměstnavatelem, že po ukončení té druhé finanční podpory na společensky účelném pracovním místě už následuje tedy zaměstnání toho klienta u zaměstnavatele, to uplatnění na tom volném trhu práce. A tato kombinace ještě zvyšuje to procento těch, kteří po veřejně prospěšných pracech opravdu zaměstnání nalézají. Já vám děkuji za váš čas. Děkuji.